dnešní akci. Takže bych nyní poprosil studenty z gymnázia Olgy Havlové v Ostrově Porubě, aby nám tady převedli píseň Ostrava Kometa. Prosím. Já bych ještě chtěla na začátek dodat, že děkujeme za tu příležitost, že tady dnes můžeme vystoupit a možná, že někteří z vás ví, že součástí našeho projektu jsou i překlady písní naší regionální hvězdy, naší regionální ikony pana Jarka Nohavici. Jeho písně jsme překladali nejen do angličtiny, ale i do francouzštiny. Bohužel je dneska uslyšíte jenom v angličtině, protože naši francouzštináři se musí připravovat na maturitu. Takže příjemný poslech. And